jo. Půjdem jiná. Tak po. Zuzo, 3 fernety na okno. A 2 malíké dveře. To Zuzka tady fakt roznáší, jo? To já nevím. Tak asi potřebuje prachy, když zdrhla z domova. A furt bydlí ve škole? Já nevím. Pojď někam. Kam? Nevím. Kde je to krásný. Já nemůžu. Pojď. No tak, kde jsi? Tady. Chtěla jsi udělat důkaz. Jo, jasně. Důkaz. Ty vůbec nevíš, co ti povídám. Ty jsi úplně mimo. Zuzko, na druhý kuchy ještě šupák. Jo, hned. Ty vole, myslíš, že tady se něco naučí? Za chvilku mi přijde brácha, jak tě vystřídá. Hele, ale můžu přijít příští víkend? Jo, jasně. Tak jsme toho moc nestihli, co? Ještě do rána. Třeba něco zvládnu. Hele. No co? No, našel jsem to nahoře, na chodbě. A jo, no jo, jsi zase asi piškot hrál. Tak jo. Dobrou. Ahoj. No Zuzano, ředitel mi nosí tvoje věci, tohle už je vrchol. Na. Teda dneska jsme měli oba takovou kliku, že... Byli jsme jasně domluveni, že to bude jenom na pár dní, než si seženeš něco pořádnýho. A fakt, už jsi tady čtvrtý týden. Že já fakt nemůžu nic sehnat. Že jak je to drahý ty podnájmy. Tak snad hurá domů, zlatíčko. Stondo, prosím tě. Já vydělám nějaký prachy a vypadnu. Prostě, ty to pak za mě u kotelníka žehlit nebudeš, že já tě nevyhodil hned rovnou za flígr. Simonko, nevíš, prosím tě, kde mám svoji puntíkovanou kravatu? Tu puntíkovou? To je jedno, jakoukoliv. Nemůžu najít žádnou. Díval jsi se do toho levýho šuplíku dole? Ale jo, tam jsem se už díval. No, dobře, dobře, díky, díky moc. Mama to tu vůbec nezvládá. Volala už aspoň do té agentury. Myslíš kvůli té reklame? Kvůli jaké reklame? Kvůli té pomocnici do domácnosti. Tak to nevím. No, takže to zase zariadím já. Otec. No. Já jsem teraz dost přemýšlel. Já nevím, či na tu ekonomku mám.
Jako máš, co máš? Já nevím. Třeba mě to nebude bavit. Ako bavit? No, mě ta kosmetika zrovna moc nebere. Prosím tě, Míšo, veď je to obchod jako každý jiný. Ale já vím, ale mě na tom právě asi nejvíc vadí ten kšeft. Řešit nějaký clá, vyhlášky a bůh ví, co ještě. A co chceš robit jiného? No tak. Máš nějakou představu? No tak čo řešíš? Já jsem v tvém věku také možnosti nemal. A neboj se, to zvládneš. Já ti pomůžu. A přesouváme se, děláme něco nohy a pro školníka. Co pak dámy, vy se nepřesouváte? Ale my jsme přesutí, to jsou naše bačkory. Výborně, tak okamžitě sundat. A šupem. A pamatujte si pro příště, bačkory mají bambulky. Bambulky. Dobrý ráno. Čau. Něco k snědku pro našeho bezdomovečka? Cereálie. Bílkoviny. Všechno v dokonalý harmonii. Ne, blbni to, nesním. No jo. Tak takhle se ládová. Nechtěl bys si s tím vystřelit? Promiň. Prosím tě. Jo, počkej. Ti stejně závidím, že si nemusíš přezouvat. Jsi blbá. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Račte si psa. My si vybereme. Jen vybírejte, prosím, vybírejte. No tak já bych si dala 10 deka toho salátu a 2 rohlíky. Ovšem, 2 rohlíčky, pěkně propečené a ten salátek. Tak, a pánovi dám co? Děkuji, já nebudu nic. Dobře, tak to máme 18 korunek, 50 haléřů. Toho salátu je 10 deka, že? Ovšem, milostivá. Hygienická kontrola. Můžeme jít dozadu, pane Opelíku? No, prosím, prosím. To jsou výsledky. Myslíte, že na vysoké ekonomické máte s takovými mezerami vůbec šanci? Tak další. Hazelbachová, pojďte. Budete pokračovat tam, kde se koreň zasekl. Takový nabídce se nedá odolat. Kuba, to taky se už můžete pomalu připravovat. Rovnice viděli 25. A dál? Vy jste měla u kolegy Mařatky 2, že? Tak si musíte s takovým banálním příkladem poradit, ne? Se s ním asi neporadím, paní profesorko. Vzpamatujte se, Hazelbachová. Už si na vás stěžují i kolegové v jiných předmětech. Posaďte se. Já nedávám 2 ze sympatií. Zuzko, když ti Honza sponzoruje snídaně, nemohl bych ti sponzorovat večeře. Dneska tě zvu. Radši umřu hlady. Katko, počkej. Já mám hrozný fofr. Já jsem myslela, jestli nechceš kloretě se mnou. Hele, já dneska fakt nemůžu, promiň. Škoj, to je škoda. Tak se nezla. Hele, už jsme dlouho nezdrbli. Tak nikdy jindy, no. Nezlob se. Čau. Tak čau. Tak zahoďku, jo? Jo, jasně. K posu.
Je, dobrý den, pane profesore. Dobrý den. Čau, Janko. Ahoj. Co to máš? Ivan nám sehnal hrnčířský kruh. Přijď si ke mně na seminář udělat hrnek. Já to vezmu, Janko. Co táta? Má děsnou pimprlínu. Ale já jsem se ti taky nezdála. Náhodou. Ty nepovídej. Pomůžeš mi? Jo. Co to bylo za kluka na té kolobrndě? Spolužák. Já, jenže to tu nějak zajiskřilo. To bylo tak vidět, jo. To víš, vyzkušený starší holky se zbystřenou vnímavostí nám hned tak něco neujde. Mají zavřínu. Honzo, co to má znamenat? Co to je? No, neumíte číst? Inventura. No to je dobrý teda. No fajn, no. Jsi milý. No, tak jdem někam jinam. Hele, a nechtěli byste jít teda ke mně? Já mám doma nějaký nový video, že bys museli... To určitě. Fakt ne, jako promiň. Dědo? Dědo? Co tady děláš? A proč máš zavřeno? Proč? Protože poprvé po 6 letech nedělám nic. Ty piješ grog? Ne, rum. Poctivý rum pro poctivýho blbýho dětka z minulého století. Kdo, co se stalo? Po zjištění závažných nedostatků mi byla vyměřena bloková pokuta. A pokud neodstraním závady... Jaký závady? A kdo s čím, co přišel? Hygienická kontrola. Nemám teplovodu na hajzlíku. Nemám pákovou baterii. Cože nemáš? Jakou baterii? Pákovou, takovou tu paždí, no. Jako na operačním sále. A prý si mám rovnou zařídit baterii na fotobuňku. Jo, a ještě prý beru pečivo stejnou rukou, jako dávám peníze. Ale krucinál, teď já si na tom nechávám záležet. Já přece pečivo beru levou a peníze pravou. Pečivo levou, peníze pravou. Dědo Hergo, tak neblázni. Prostě koupíme baterie, všechno to tady vypucujem, zaplatíš pokutu a jde se dál. Když ono mě to strašně urazilo, víš? Jo? No, to druhý vem do zelena. To není fádní, víš? Nechceš za mnou večer přijít do Aťasu? Magda se tam staví. Aspoň byste se líp poznali. Proč? Já myslím, že stačí, když ji dobře znáš ty, ne? Říkala, že by si tě vzala do galerie. Něco by ses naučila? Něco by ses vydělala? Jo, hlavně bych se s ní musela kamarádit. Kdy se večer vrátíš domů? Za rok se vrátím. Ne, vážně, Katko. Proč tě to zajímá? Ale víš, že mám o tebe vždycky strach. A když vidím tvoji dnešní přípravu, tak o to víc. To nemusíš. Já mám doprovod až k domu. Jo? Jo. A můžu vědět, kdo je ten šťastlivec? Jaký poděbanej puberťák? Nebo odrbaný intoš? Aha, to by se zdivil. Hele, Katko, kde je to? Michal. No,
Počkej, ale který Michal? No, Koreň. No jo. No, ale takovém večer do Aťasu sebou. Stejně mi přece chtěl ukázat ty svoje fotky. Tak jo. A Magda pukne závistí. No, ty máš kluka jako víno a ona jen takovýho vypelichanýho vometáka. No počkej, tati. No. Ty přece nejsi žádný vometák, prosím tě. Jo. A vypelichanej už vůbec ne. No a ta ženská se Jířo. Podívala a... Jířo, ahoj. Co ty tady? To je můj manžel. Ale, Procházka. Hazelbach. Ano, ano. No tak se mějte hezky, paní Jiřinko. Těšilo mě. Naschledanou. Kolega. Můj šéf. Ještě něco? Ne, nic. Fajn. No a co ty tady vůbec děláš? Ty už jsi dneska skončil? Jo, já jsem dneska skončil. Tak jsem došel nakoupit, abys to nemusela tahat, víš. To jsi hodnej, Vojto. Co jsi teda vlastně koupil? No, vzal jsem pečivo a měli olejovku, myslím. Tak jsem vzal tři krabičky. Děkuju. No a vím, co otáče. Děkuju. No to je na náhodička. Je, dobrý den. Co tady šaškuješ, zlatou lásko? Se vydělávám. Je správně. Můžu? Chcete na koncert? Music. Music. No a máš rozdáno? No pojď. Do you want? No, no, je to. Nemám. Pojď. No, co je? Pojď. Jdem ke mně do Aťasu. Čau. Ať se trochu zahřeješ. Jo, prosím tě, co blbneš? Proč holka jako ty rozdává letáky? A co mám dělat? Tancovat u tyče? Cukr? Minule mě v hotelu u nádobí obtěžovali 4 kuchaři najednou. No, já být kuchařem. Hele, a nechceš fotit? Fotit? No. Ne, já bych se asi hrozně styděla. Jo, a za co? Mám takový nos. No to máš, no, ale... Ten je zrovna hezký. To myslíte vážně? Jenom to zkusit. Aspoň tě nabídnu v agentuře. A tak ze základu vypadne a konec soutěže prožijete. To vraťme, co si o sebe myslí? Nechte to, nechte to. Tati, ale on mi sebral brýle. Ale víte co, vypadněte do svýho. Šup, svrak mu to. Já potom přijdu za váma, já to dokoukám. Kde jsi vzal ty 200? Cože? Kde jsi vzal ty 200, ptám se. Ty, já už mám díl. Jo. Kdybych něco potřeboval. A že jsi ráno ode mě půjčil 50, že nemáš ani korunu. No tak co je to za peníze? Je za tu fušku. Jo, to je za tu fušku. To ti dali za celý den 200? Podívej se. Já jsem musel ty dlaždičky schodit. Přitom se něco rozbilo, no. Tak... Tak co? Tak jsme se takhle dohodli. Jak? Že si najme někoho jinýho. Jak jinýho? Jak jinýho? Vždyť si tam měl dělat terasu, kuchyň a záchod. Ty jsi to zkazil, viď? Ne, já jsem... Zkazil jsi to! A on tě vyhodil se 200! Ne, on mě nevyhodil mě.
Já jsem šel sám. Protože je to debil. Kdyby si věděl, jak se ke mně choval šmejt jeden. V nové disciplíně rychlopalbě dominuje brankář východu Vladimír Kudáček. Jiřku. Tati, co je? Co se stalo? Co je, mámě? A co? Co by mělo být? Nic se nestalo. Nic se nestalo. Jiřko, prosím tě, neblázni, tohle se může stát každému. A za co koupím klukům bundy na zimu? A dlužíme minulý měsíc za inkaso. Tak si najdu něco jiného. Dobře, tak já třeba půjdu i na ten pracák. No. Tohle to překonáme. My máme krásné děti, máme se rádi, tak... Jiřko, já vezmu všechno. Úplně všechno, víš. Ano, ano, ano. No, to je hezký. Jo, takhle. Počkej, takhle trošku z toho profilu. Jo, přes to rameno. Zkus se usmát. To je hezký. A s ramenama. Dívej se trošku takhle dolů na mě. Ještě. Počkej, zkusíme tohle to samý úplně z druhé strany, jo? Jo, taky přes to rameno? Přes to rameno, určitě. Dívej se sem na mě. Tak, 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 tak. Počkej. Já ti tadyhle upravím ty vlasy. Tak. To je hezký. Hrozně. Jo. Tak, dobře. Tak, jo, jo, jo. Ještě, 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 ještě. Pojď. Zahoď. Tak, zahoď ty šátky klidně. Zahoď je. Jo. Tak, a foukni na mě, takhle. Jo. Dále. Čau, tati. Já ti vedu návštěvu. Dobrý večer. Čau. Zuzano, ahoj. Ahoj. Co tady děláš? No co? Zkoušíme Zuzce udělat nějaký portréty, no? Aha. A že mě si to nikdy nenabít? No dobře. Hm? Jo, já jsem tady... Potkala Michala náhodou. On ti nese ty fotky ukázat nějaký. Jo, no jo, Ježíši, já jsem úplně zapomněl, že jsem tě pozval. Pohodě. Tak Zuzko, dáme si pauzu? Jo. Postav na čaj, ne? Hostitelko. Tak se pochlup. Hele, Kapko, že jsem se nezbláznila, že ty a Michal... Jsi cvok? To mě spíš přišlo divný, že ty seš tady. Víš, jako co to vypadá, jo? Jako když ty a táta... Jsme se potkali náhodou u Lorety. Říkala, že mi pomůže sehnat nějaký focení. Jo? Mm-hmm. Já už jsem si myslela, že ho chceš klofnout. To je pěkný. Vážně moc hezký. S tímhle bys klidně mohl na famu. Myslíte? No jistě. Třeba tohle. Chce to prostě, já nevím, nějaký... Tak o tom, že by vůbec famu zkusil, o tom by táta určitě nechtěl ani slyšet. Počkej, ale to je snad tvoje věc, ne? Nejdřív ekonomka, pak do rodinné firmy. A jiný škola mě živit nebude. Tati? Tak já už jdu, jo? Nechceš počkat na Magdu? To určitě. Co? Tak co? Co mu říkáš? No, dobrý, no. Čau. No. Čau. Čau. Tak já jdu. Už jdeš? Tak vám moc krát děkuju. Jo, naschle. Ať se vám daří. Díky. Ahoj. Ahoj. Zuzko, jdem? Zkusíme ještě něco, ne? A možná pustím trochu muziky, že by tě to inspirovalo. Hele, Míšo, nechtěla bys mi taky udělat nějaký fotky? Táta by nám půjčil aťas. Halo, Míšo! Ty jsi blbej. Ty jsi blbej, jsou opravdu
Pubertácký fóry, tohle. Ale fotky by si po mně chtěla, co? Pipi. Neříkej mi Pipi. Proč ne? Vždyť ty seš takový kuřátko. Když mě se líbí spíš mačiatko. Dobré. Co ti páči, mačiatko? Přišel, prosím tě. To nepřijde. Táta je někde pryč a máma na castingu. Jo. Jen běž. Pojď, neblbni. Ty děláš, jako kdyby jsi s nikým nic neměla. No takže jo, jakože ne, no. To je blbý, nebo co? Ale akorát, že nebudeme spěchat. Ale vadí ti to, co? Ne, vůbec ne. Je, dobrý večer. Ale, tak my máme společnost. Tak já už teda asi radši půjdu, ne? To je Katka Erhardová, tati. Dobrý. Já si vás pamatuju, vy jste tady pomáhala Hazelbachovým se stěhováním, víte? No, já vím. Tak nashledanou. Tak to si mal v blavě teda krajší, babi. Katčo, stůj! Kačeno, no tak stůj, sakra, neblbni! Kačeno! Nechceš s tím jet až do třídy? No a co? No tak si jeď, no. Klidně si jeď. Myšáčku. Ty se zlobíš? Vždyť to byla jenom sranda, ty. No, děsná sranda. Na, si ji vem. Čau. No, než to tady doděláš, člověče, tak mi uteče nejmín takových 20 nepřezutej. Riziko povolání. No. Dobrý den. Okay. Tak co? Líbí? Líbí? Ha, ha, ha. Hotovo. Kolik to bude stát? No, asi 3 litry. No, tak to pojď probnout, kotelníku. Myslíš? No, dělej. Riziko povolání. Máš mě na svědomí. Tak pevně se drž a jede. Vypadáš fakt impozantně. Úsměv, pane řediteli. Hlavně to. To bude klip do dalšího vydání. A dlouhá ukázka. Dám. Kapecka! Počkej, potřebuju s tebou mluvit. No pojď sem. Ne ty, ta malá. Pojď. A teď jsem přesutá, ne? No já vím, no ale pojď. Počkej. No, tohle tě bude zajímat. To se vaši prahnou, tak? Dobrý den. Dobrý den. Prosím vás. Mohu mluvit s paní Kornivou? No to jsem já. Dobrý den, co si přijete? Já jsem z agentury. Z agentury? Kvůli castingu? Já nevím, jak se tomu u vás říká, ale já chci prohlédnout váš dům. Proboha, proč byste si prohlížela náš dům? No, aby viděla, co mě čeká. Já jsem Máša Bělochvostíková. Tady jsou všechno má osvědčení a reference od agentury, prosím.
Jo, vy jste ta profesionální uklízečka. Rozumíte, manžel mi ani neřekl, že někoho objednal. Já jsem vůbec netušila, že on oslaví nějakou agenturu a šup, jste tady. Pojďte, prosím, posaďte se. To já bych tady aspoň poklidila. Rozumíte? Já se dnes chtěla jen domluvit, co a jak. No, nevím, paní Bělochvostiková. Bělochvostiková jsem. Bělochvostikovová. Rozumíte, já... Já nejsem zvyklá mít doma cizí lidi. Rozumíte mi? No, já nejsem zvyklá mít doma cizí lidi. Samozřejmě. Jestli vám vadí, že jsem z Ukrajiny, tak ne, promiňte. To ne. To promiňte, to si špatně rozumíme. Já bych chtěla, aby naše hospodyně uměla vařit českou kuchyni. No, to vy asi. Já neumím jen pelmeni. Já mám kurz české, moravské, maďarské, francouzské kuchyni. A pect? Umíte pect? Na ochutnání. Prosím. To je moravský dvojcti hodně. To už jsem dlouho neviděla. S tvarohem, s meruňkama. Výborně. Kde byste mohla nastoupit? Příště si můžeš vzít třeba ty ortopedické škrpály, ale na první schůzce, Milunko, musíš oslňovat. A kterou schůzku máš na mysli? Tu třídní, anebo tu s tím dětkem? Z banky na inzerát. S pánem otevřít oko. S pánem, který tě pozval na večeři. A nemusíš pospíchat domů. Já ti tu přípravu udělám. I když neznám kantora, který by měl příklady pro A, B, C, D, E, E. Já jenom nechci, aby podváděli. Víš co? Já si ještě moc rozmyslím, jestli vůbec na nějakou schůzku půjdu. Ale to by byla škoda, Milunko, když ti to tak sluší. Jau, mami! Ne, počkej, no, nech si je. Vypadá no, maminko, to, no, to přejde. Mám ty dírky zarostlý. Já vím, no. Bože, můj, to bolí. Oni přestanou bolet, ale důležitý je, že budeš okouzlovat. No a teď se na sebe podívej. No teď se na sebe podívej. Náš David není žádný lumen. Ale takovéhle známky neměl nikdy. Pane Ráčku, k vašemu synovi mám výhrady i co se týče kázně. Kubata s Ráčkem jsou přímo rozkladná dvojice. Neustále vyrušují, nepracují, nenosí úkoly. Jak má psát úkoly, když nerozumí látce? Dokud je učil Mařatka, tak tomu rozuměli. Profesor Mařatka měl trochu jiné nároky. Naše Niky přece nechce jít studovat matiku, tak proč ji trápíte? Mě to přijde jako trápení. To je nějaký ujetý, ne? Podívejte se, matematika mimo jiné rozvíjí i logické myšlení. Ve třídách, kde učíme matematiku od prvních ročníků, si rodiče nikdy nestěžují. Zítra vaše děti píší čtvrtletní kompozici. Tak jim laskavě. Je to štramajda. Ale náš mladý říkal, že je to jedu baba. Například, je tu někdo od Hazelbachových? No, prosím. Tak vaše Zuzka, paní... Ne, paní profesorka, já jsem Koreňová. Já jsem se chtěla zeptat na našeho Michala. Takže ty neumíš číst, ani psát, a dokonce ani počítat. Neumíš? Ale umím. Tak jak mi vysvětlíš ten propad? Třeba se Miška taky těžko adaptuje na nový prostředí, Simonko, to je krátká doba. Nedělej mu advokáta. Takže ty se těžko adaptuješ. Nebo špatně vidíš na tabuli? Potřebuješ brejle? Nebo doučování? Nebo ti zabírá příliš času ta tvoje kamarádka, ta Katka? Ne, to ne. No hlavně, že tě pořád vidím lítat s tou kamerou. Ale teď já dělám fotky do našeho školního časopisu. Jo, do časopisu, ale promiň, já zapomněl. Jo, to ti zajímá všechno ostatní, jenom nestudím. Takže to uděláme jinak. Foťáky ti zabavím a vrátím ti je, až si zlepšíš prospěch.
A ode dneška budeš sedět doma na zadku a budeš šrotit, až se z tebe bude kouřit. Co je? Nič. Milosti, paní, nechte ten koláč stydnout. Já už běžím. Naschledanou. Naschledanou. A teď ty foťáky. Ty se tati fakt nezlobíš? Ta ženská je evidentně psychopatka. Maturu zvládneš na čtyřky s prstem v nose, tak co? No, není to blbý se čtyřkama. Tati, Co pak? No, jestli to není blbý odmaturovat jen tak tak. Na výšku stejně jít nechceš, tak co? Až si dřepneš na zadek někde v recepci, tak se tě stejně na maturitní vysvědčení nikdo ptát nebude. Já nechci sedět v recepci. Já chci přece jenom na tu vejšku na dějiny umění. Jo? No. A že jsi o tom v poslední době už ani nemluvila? A to by tě vážně zajímalo? No tak když mě to vždycky zajímalo. No. Jenže to by si Kačátko musela ve škole pořádně zabrat, víš? A začít šrotit na zkoušky. Protože tam bude pekelný nával. A všichni ty lidi už spoustu věcí vědějí. Ne, opravdu. Počkej. Ale tak zkus se domluvit s Magdou. Vždyť to je kunsthistorička, tak ta by tě na ty zkoušky skvěle připravila. No tak to teda nechci. Ale... Dobrý večer, paní profesorko. Dobrý večer. Já jsem Honec. Vladimír Honec. Svobodová Jarmila. Jinak jsem nikdy netoužila po kořisti. Tak spěte. Spící rty. A padej. Padající listí. Knížka mě provázela celým dětstvím. A nedokázal jsem ji odložit ani v dospělosti. Víte, nemohl jsem se vzdát toho svého snu o obětavé, nezištné a věrné lásce bez postranních úmyslů. Stáváš se navždy odpovědným za to, co jsi k sobě připoutal. Mě už ne. Tak. Výjimečně. Já nejsem zvyklá. Třeba uvidíte malého prince? Hned dvakrát, že? Jsem vám k smíchu? Ne, ne. Určitě nejste k smíchu. Pane, jsem směšný. Já vím, že jsem. Že pořád věřím na šťastnou planetu a na malého prince. Nejste směšný, pane Honisi. Chtěl jsem vám tu knížku půjčit. Ukázat vám svůj svět. Asi bych vám měla říct, že na ten inzerát jsem vám neodpověděla já, ale moje matka. A to bez mého vědomí. Já bohužel nemám takové krásné sny jako vy. Myslím, že bych vás zklamala. Nezlobte se. Ale Jarmilko,
No, ty vypadáš. Počkej. No, někdo ho tu nechal v šatně. A už se od něj 2 roky nehlásí. Dík. Prosím tě, prostě běž, ať se na tebe nemusím koukat. No, na tebe taky není zrovna nejlepší pohled. Ha, ha, ha. Milko! Milunko, ty otázky máš na zítře připravený a já už jsem ti to i zastrkala do těch obálek. Milko! Tak jaký to bylo? Milko! Milunko! Otevři mi! No prosím tě! On ti nějak ublížil? Ne. Naopak. Honzo! Počkej, máš to? Jo, jo. Psaná jsem to. 2,5? Díky. Jseš fakt hodnej. To víš, kdyby se o tom výtahu dozvěděli naši. A kdy mi to vrátíš? No, do týdne. Naši mi teďka skrouhli kapesný, ale babička mi určitě něco dá. Tak díky. Jseš fakt zlatý. Jo. Jseš slepá. Na tebe mám vážně pech, kopecka. Se musíš dívat. Příště si vyhoď blinkr, jo? Co blázníte? Pojeď. Hele, po 3 vteřinách, jo? Po 3 vteřinách. A neumíš násobilku? Naříct si to na 8, 10 plus 3. Jo, no. Suchaj, doklepne Pepka. Já nekoliv se vám dá, tady jdeme. To nemusím psát, to můžu jít rovnou domů. Sejdeme se odpoledne, jo? Čo? Spolehem na tebe, jo? Tak na to zapomeň. A ti píchne Kačinka, hm? Dobrý den. Jak víte, máme dneska písemku. Tak vyberte mobily. Kopecka se Zachem, sedněte si dozadu. Úplně dozadu. Aby vás to nesvádělo k napovídání. Doufám, že se nebudete chovat jako malé děti a nesnížíte se k opisování. Natož k nějakým potupným tahákům. Kdybych někoho přistihla, dostane automaticky za 5. Přejete si? Ano, paní profesorko, prosím vás, já bych se chtěl omluvit, já jsem tady nebyl, já jsem byl nemocný. Nevěděla jsem, že... Vaší povinností je zjistit si, co se děje ve škole. Vaši omluvu nepřijímám. Píchneš mi drobečku? No, to bys doma. Klid. Připravte se. Začneme psát. Já jsem to věděla. Já jsem sem vůbec nemusela chodit. Ticho. Adresát neznámý. Já si to zjistím. No. Stupidní infantilní vtípky. A to vás užije. Rušit záměrně kompozici.
Zvedněte to koreni. Promiňte. Co to je? Hazebachová styk. To je asi papírek od žvejkačky. Tohle, to je tahák koreni. A teď ten váš, Hazebachová. Mám vás prohledat. Já nic nemám. Kapsy. A spodňáry. Sklopněte ráčku. Já ani nepíp. Ticho, Hazebachová. Okamžitě mi odevzdejte ten tahák. Mobil? Komu tady zvoní mobil? Vraťte mi prosím vás ten papírek od žvejkačky. Od jaké žvejkačky? Ale já jsem měl papírek... To je tahák. Rozumíte, koreni? To je tahák. Ale já jsem měl papírek od žvejkačky. Tohle jste mi asi musela omylem podstrčit. Cože? Cože jsem? Snad ne. Co máme, paní profesor? Je mi zle. Namočte někdo kapesník. A otevřete okno. Co je to pro mě? Pojďte, zvedneme jí nohy. Vyvedete už někdo ty mobily. Pojďte záchranku. Zavolej sanitku. Kompozice. Já jdu pro sestru. Do Střešovic. Já jsem Hazebachová. Já už o vás vím, pánové na vás čekají. Zuzko. Dobrý den. Ahoj. Hele, asi to nebude tak jednoduchý. Oni už mě nechtějí. Ale jo, chtějí. Jenže trochu jinak, než jsem myslel, víš. Jak jinak? Dobrý den, slečno, Michale. Dobrý den. Těší mě, pojďte. Daně, kvítám vás, Zuzanko, dobrý den, pojďte dál, prosím. Ty fotografie, co nám ukazoval pan Erhard, tak ty se nám moc líbily a rozhodli jsme si, že to s váma zkusíme. Prosím. Náš klient nám upřesnil, jak by si to konkrétně představoval, takže právě vy byste byla tváří kalendáře Filexy. No, tváří, ale jde o to, že by to měly být akty, že jo? Akty? To je jako, že bych tam byla úplně nahá? Pánu Erhartovi snad můžete důvěřovat, že se nebude jednat o nějaké porno? Ten kalendář, to se bude prodávat normálně v papírnictví? Ale ne, to bude pouze pro potřeby té firmy. Podívejte se, Zuzko, klient Filexy chce být spojován s uměním, luxusem a pochopitelně i přirozeným půvabem. Pro vás je to naprosto jedinečná šance. A jaký potřeby? Jako, co s tím ta firma bude dělat? Bude to takový speciální dárek pro jejich VIP klienty. Naprosto luxusní... Běžně nedostupný kalendář. Prostě pro pár vyvolených. No a to by se pochopitelně odrazilo i na honoráři. Že? No tak jistě. Nahota má svoji cenu, že to? Mm-hmm. A billboardy taky? Jaký billboardy zase? No, billboardy. Stejná firma si totiž objednala i billboardy. A na těch billboardech bych byla taky jako nahá. Ne, to není možné, už ze zákona nemůžete být na billboardech v podstatě nahá. Ještě... Ujišťuji vás, slečno, že řada dívek by to brala jako velmi zajímavý start v kariéře a jako velmi lukrativní nabídku. A jak moc lukrativní?
Zuzko. No? Já tě nechci k ničemu nutit. Ale zase, taková nabídka se fakt nemusí opakovat. A to by mi opravdu dali tolik. Hele, nafocený je to za pár hodin. A máš vyděláno na půl roku. Nemusíš tamhle rozdávat letáky, můžeš se v klidu učit. Když já fakt nevím. Neboj, uděláme to decentně, slibuju. Když já mám malý prsa a velký zadek. Všechno záleží na světě. Vše získat a nemít všeho dost. Jednou jen se zmýlit chtít a možná pro radost. Tichonce vše získat a nemít všeho dost. Všechno mít a všechno mít je svou nevinnost. Každý den mi týden dej, to se holkám zdá. Každý sen si sebou vem, jen tak se přežít dá. Sedli svou labu, co ti brání, tak vypluj s tou, co ztraceno. V košilích bílí skočem tmou, jen pírka z křídel zůstanou. Každý den mi týden dej, to se holkám vzdá. Každý sen si sebou ven, jen tak se přežít. Žádný sen je.